Někteří ukrajinští farmáři se navzdory pokračujícím bojům rozhodli osít svá pole. Doprovod jim dělají specialisté, kteří prohledávají terén a zbavují ho min. Ukrajina patří mezi největší světové producenty v oblastech zemědělství a potravinářství. Nejde přitom jen o vývoz plodin, ale i hnojiv, na kterých jsou závislí farmáři po celém světě. Tahle situace má přitom dopad i na české zemědělce. Jedním z nich je Petr Krogman, majitel firmy Agromino. Dobré dopoledne vám přeju. Dobrý den. Vy na Ukrajině obhospodařujete, pokud vím, celkem 40 tisíc hektarů úrodné půdy a provozujete tam i farmy, ve kterých regionech, jak obsáhlé zemědělské podnikání to je. Tak bohužel už to musím upřesnit. Teďka neobhospodařujeme 16 000, které jsou obsazeny ruskou armádou. A to je východní Charkov. A zbyly nám farmy, které jsou na západním Charkově a potom na střední a západní Ukrajině. Čemu se tyhle farmy věnují? Co pěstujete, co případně chováte, kdo jsou vaši klienti? V rostlinné výrobě jsou to tři hlavní plodiny, kukuřice, pšenice a slunečnice a produkujeme i mléko. Říkáte, že máte část pozemku obsazených ruskou armádou, ruskými okupanty. V té zbylé části pokračujete nějak v podnikání nebo jste ho museli úplně pozastavit? A v té zbylé se snažíme maximálně pracovat, jak to je. A v současnosti Sejeme už slunečnici a tento týden bychom měli začít s kukuřicí. A, zase tý máme hrách, a, tak a, na 80-70% fungujeme i ve svobodné Ukrajině. Jak to se ti vypadá? Je to něco, jak jsem říkal v tom úvodu, kdy vás doprovází třeba vojáci a hledají miny? A, na některých farmách, které jsou blíž, a, což je ten Charkov, frontové linie třeba na 20 km, tak tam to takhle je. A Ta střední západní Ukrajina je klidnější. Kdo tedy se je? Kolik lidí zaměstnáváte? Jsou to Ukrajinci nebo i jiné národnosti? Jak je to s tím, že Ukrajinci vlastně musí bojovat? O kolik zaměstnanců jste z tohoto důvodu přišli? A zaměstnáváme celkem 800 zaměstnanců a, a musím říct, že jsme přišli o minimum zaměstnanců, což říkám bohužel, protože nemůže je ukrajinská armáda vyzbrojit, proto nemá pro ně zbraně. Takže tito lidé jsou sice se zahlásili, ale nejsou odvedení, zůstávají na farmách, takže nemůžou přispívat k obraně Ukrajiny, ale aspoň pracují a pomáhají na té ekonomické frontě. Zaměstnáváte jiné národnosti než Ukrajince? A nejsem si moc vědom, jako samozřejmě na pražské centrále máme Čechy, Ukrajince, Estonce, Belorusa, a takže asi tak, ale na Ukrajině jsou to Ukrajinci. Nabízí se otázka, jak jste se k podnikání na Ukrajině dostali, proč právě tam, proč ne někde v Česku? Já jsem podnikal v 18 let v zemědělství v Česku a v roce 2014 jsem české farmy prodal a... Investoval jsem peníze na Ukrajině. A proč právě na Ukrajině? A... Kamarád přišel, že jeho otec tam má farmu, a že už to nestíhá. A jestli bych se na to nechtěl podívat, věděl, že jsem skončil už s biznesem tady v Česku. A já jsem řekl, podívám se na to, mně se ta země tak líbila. A ta země je úplně jinde, než je běžná česká představa. A ta země je moderní a od toho roku 2014 do dneška ještě ohromně posunula. Ano, jsou tam větší rozdíly mezi městem a venkovem než v České republice, a ale města jsou k nerozeznání od těch českých která byla před válkou. Tím se dostáváme k té agresi ruské. Zaskočilo vás, že přišla, že přišla v takto masivním měřítku? Ano, tohle jsme neočekávali. My jsme, si, my jsme kalkovali s tím, že Rusko bude spíš typicky ekonomicky vydírat Ukrajinu, nahromaděné jednotky okolo, okolo hranic, Prostě postupně donutí kapitál, zahraniční nebo domácí, odejít. Podniky nebudou mít namzdy, vyvolá to nějaké nepokoje. Ale Rusové to zkoušeli rok, Ukrajina byla silná, takže nakonec se rozhodli pro tuhle válku, pro invazi. Aktuálně nikdo neumí předpovědět, jak dlouho se ten konflikt potáhne, nicméně ruský prezident se netají, že chce Ukrajinu celou, popírá právo na její státnost, čili máte nastavený nějaký moment, kdy si řeknete, končíme, balíme, odcházíme z Ukrajiny, nebo spíše jedete ze dne na den, z týdne na týden a čekáte, co přijde? Tak to vůbec nepřemýšlíme a prostě... My jsme tam proto, aby jsme tam fungovali, aby jsme pomohli Ukrajině. Já už to beru i tak, že tomu státu je pomáhat. Ten stát je ohromně sympatický, ti lidé jsou hrozně pracovití a zasloužití, zaslouží si, aby jsme, aby jsme za ně pracovali nebo bojovali takhle. Takže nepřemýšlím o časovém horizontu. Zatím, díky tomu, že jsme mezinárodní společnost, česká a českodánská společnost, tak... Máme dostatek prostředků, aby jsme zvládli tuhle sklizeň. Otázka je ale, jak rychle si Evropa na to uvědomí, co tam rusové dělají, protože rusové ničí nejenom současnou sklizeň, rok 2022, ale oni ničí i sklizeň předchozího roku a sklizeň dalšího roku. 20% ukrajinské sklizně z loňského roku je pořád ve skladech zablokované ruskou armádou, která zaminovala Černé moře, blokuje ukrajinské přístavy. A když nebude vyvezená, tak nebude kam uložit současnou sklizeň z roku 22 a tím pádem ani farmáři nebudou moct sklidit, nedostanou peníze za současnou sklizeň a nebudou moct zasít na další rok. To znamená, ruská armáda už ničí tímto i třetí sklizeň. Jaké to bude mít důsledky? A jednoduše hladomor. A v roce 23 se dá do pohybu obrovské množství lidí, protože Ukrajina a živí 400 milionů lidí a, a, ty nejslabší kategorie, prostě ekonomicky nejhůř na tom jsou v Africe. A tam, když stoupnou ceny potravin dvakrát, třikrát, a, tak a, se dá do pohybu třeba 200 milionů lidí a bude to nesrovnatelné s tím, co jsme tady měli s Libí nebo se Sýrií, a, a evropské státy nemají šanci se ubránit téhle vlně uprchlíků a ta tady přepíše politickou scénu. Čili čekáte, že tihle uprchlíci primárně budou mířit do Evropy? Samozřejmě. Vy osobně Ukrajinu podporujete? Jak přesně? A... Jednak na Ukrajině prostě dáváme k dispozici prostředky, co tam máme a tady v Česku prostě posíláme peníze na účty ukrajinské ambasády, což je asi nejefektivnější. Ukrajinci vědí, co Ukrajina potřebuje, spolupracují s ministerstvem obrany České republiky. Plus organizujeme, a organizujeme a aukce, třeba ve prospěch Ukrajiny, kde se podařilo za jeden večer vybrat 28 milionů korun a je potřeba hlavně pomáhat tady finančně. Často vidíme záběry různě na internetu, že ukrajinští traktoristé odtahují ruskou vojenskou techniku, s tímto jste se také setkali. A setkali, a je to ale takový spíš vtip a samozřejmě... A... Ukrajinci, aby to přežili, tak musí mít i pozitivní propagandu. A, a tohle je věc, kde oceňuju, jak to vedou a že dokážou si udělat se spoustu věcí. A, I za téhle situace legraci, protože vydržet ten psychický tlak, kdy Evropa jim říká, my vám nepomůžeme a, a v zásadě dává Rusku volnou ruku, a, tak to je pro ně hrozně frustrující. Oni se už naučili, že se musí spolíhat sami na sebe. A tohle se musí naučit i Česká republika, protože dokud budeme spoléhat na NATO, na Evropskou unii a budeme jako hlavní devízu pořád říkat, že hlavní devízou je naše jednota ale přitom víme, že máme v Evropské unii nebo v NATO dvě tři skorumpované vlády, které prostě zalevný plyn s Ruskem spolupracují, tak ta jednota znamená pro Evropskou unii a NATO paralýzu, znamená neschopnost domluvit se na něčem účinném. A můžete to vidět na sankcích, kde Swift, ze Swiftu byly vyloučeny, bylo vyloučeno jenom sedm bank z celkových 330. A tady je přitom potřeba totální lockdown na Obchod s Ruskem, pokud k němu dojde, tak do měsíce se Rusko zastaví a tahle válka skončí. Evropa tím, že k tomu je přistoupila, tu válku financuje a prodlužuje. A lockdown se musí týkat hlavně obchodu s plynem a není to tak, jak nám ruská propaganda tady vykládá, že to není možné zastavit, že není možné zastavit plyn a že by to byla tragédie. Pravý opak je pravdou. A je to možné udělat ze dne na den i v případě České republiky. A my máme dostatečné zásoby, momentálně máme na 2,5 měsíce, máme přes miliardu kubíků v zásobách. Že tady nejde, sluší se dodat o Českou republiku, ta by byla i pro, ale tady to blokuje Německo, Rakousko, Maďarsko. Takže v podstatě, jak pracovat tady s tímto faktem? No proto říkám, že musíme začít jednat sami za sebe. Jo, musí prostě se vytvořit podskupina akčnějších zemí, hlavně těch, které mají zkušenosti s ruskou okupací. A počínaje finském, polském, pobaltím, československém, rumunském. To všechno jsou země, kterým Rusko sebralo v minulosti území, okupovalo je a tak dále. Takže tady český spotřebitel v současnosti platí 15 korun za kubík plynu. Americký, americká domácnost platí 9 korun. Méně než dvě třetiny za, za plyn je potřeba se odpojit od e, drahého ruského plynu, protože to, co se na nás valí, to se ještě ani nepromítlo do cen. Už dnes stojí v evropských přístavech plyn 25 korun, a to, co je cena v přístavu na burze, tak v domácnostech bude 50 korun. To je trojnásobek oproti současnosti. Takže čím déle budeme diskutovat o tom, jestli to je možné nebo ne, tím více životů ukrajinských dětí bude zmařeno a tím dražší my budeme mít plyn tady je jednoduše potřeba ze dne na den říct, my se odpojeme od ruského plynu, protože Rusko je závislé na nás, ne my na Rusku. My odebíráme pouze třetinu plynu od Ruska už dneska, zatímco Rusko nám potřebuje prodat 74% svého plynu. A to je ono. Jakmile řekneme, nebereme nic, tak Rusko bude muset se začít podbízet Číně se svým plynem a Čína jim za to zaplatí možná tak polovinu a to ješ, a ještě jenom za polovinu z toho množství, protože všechno nedokáže vzít. A ten plyn, který nevezme Čína ze světového trhu, ten bude volný. A ten bude moct vzít Evropa a bude ho nakupovat levněji a bude ho nakupovat od stabilních partnerů, ne od vyděračů. Tak uvidíme, jestli se k tomu Evropa odhodlá. Petr Krogman, majitel firmy Agromino. Děkuji vám, že jste přišel. Také děkuji.